Chesky. Reading practice number 6. Co je to tamhle vpravo? Vpravo, to je katedrála svatého Víta a Pražský hrad. Jsem tady poprvé viděl. Praha je tak pěkná. Ano, staré město je velmi pěkné. Zvlášť starou měst, ke náměstí Vratnice a Týnský chrám a malá strana je taky krásná. Kde je řeka? Není tady nikde řeka? Vltava? Vltava je tamhle, vlevo. A kde je ten slavný starý most? Karlův most. Tamhle vpravo. Pojďme tam zítra. Dnes nemáme čas. Večer máme schůzi. Kdo je náš nový ředitel? Jak se jmenuje? Je to Američan? Ne, je to Čech. Jmenuje se Karel Novotný. To je to tamhle vpravo. Vpravo? To je katedrála svatého Víta a Pražský hrad. Jsem tady poprvé víte. Praha je tak pěkná. Ano, staré město je velmi pěkné. Zvlášť staroměstské náměstí, Vratnice a Týnský chrám. A malá strana je taky krásná. Kde je řeka? Není tady někde řeka? Vltava? Vltava je tamhle, vlevo. A kde je ten slavný starý most? Karlův most. Tamhle vpravo. Pojďme tam zítra. Dnes nemáme čas. Večer máme schůzi. Kdo je náš nový ředitel? Jak se jmenuje? Je to Američan? Ne, je to Čech. Jmenuje se Karel Novotný. All right, one more time. Got enough time? Yep. To je to tamhle vpravo. Vpravo? To je katedrála svatého Víta a Pražský hrad. Jsem tady poprvé, víte? Praha je tak pěkná. Ano, staré město je velmi pěkné. Zvlášť staroměstské náměstí, Vratnice a Týnský chrám. A malá strana je taky krásná. Kde je řeka? Není tady někde řeka? Vltava? Vltava je tamhle, vlevo. A kde je ten slavný starý most? Karlův most. Tamhle vpravo. Pojďme tam zítra. Dnes nemáme čas. Večere máme schůzi. Kdo je náš nový ředitel? Jak se jmenuje? Je to Američan? Ne, je to Čech. Jmenuje se Karel Novotný.